Sníh slávy. Sníh slávy. A jo, tak tohle vypadá, že by mohlo jít, ne? Co tu máme? Pavouka. Pavouka s Krepram. A když jsme na jedničce, tak máme pavoučka. Ne, jo. A tak když se nám to povede, jak můžeme na obojí. To je pravda, já mám fríčkovýho, jdu na to. Taky. Já mám taky fríčkovýho. Co jsi nějak oblíbil ty Kedvely najednou? Ne, hele, já jsem se prostě s těma pistolkama začal prostě naučil prostě střílet. Protože dřív to bylo, že jsem si kupoval hlavně ty oficíry, aby si mohl prostě solik, bang, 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 bang. A teď jako už mi spíš jako přijde, že je lepší dát prostě jednu čistou ránu, než 50 prostě vedle. No. To tak, no, ale musíš se trefit, no. No, ale tak... Tak co? Vždycky se nějak trefíš, no. Ohněvák? Dobrý, já můj flátný. To mě mám zabíjet do úkolu. Tam se zrovna musí, no. Tvora. To ukradnu. Třeba se mi nevšimne. Tak co, můžeme pokračovat? Jako nejblíž máme tu fort, no. Zase ti do fortky. A jo, proč ne? To je hrozný zvuk. Když nepoznám, co máš v ruce, no. Lepší to na tohle to, jo. Podívej vevnitř. Jaká ženská tam látila. Jo, jsou tady, zatím. No. Je tu pavouk. To jsi byl ty? Ne, já nemám ženskou. To u mě. Hotový, že jo? To je svině. Ochu, já to normálně čekal, když tam byla zavřená. Už je to bílý, hele. Ty vole, to je mrcha. Ale nechápu, proč tam látěla, jako tu se snažila napodobit, no, že... Ne, ona doslova mě bejtila, aby na mě mohla vyběhnout normálně s tou. Se Sabrem.
dělá schválně mrcha, ty vole. A ono se jí to povedlo. To bílý, louček, všechno čistí. To jsem se jak se nějak jako ztratil. Musíme tady nahoru. Máš bombu? Mám bombu. Dobře. Hajsel. Tak jsem jí promrdal. Já jdu růžka ještě. Já zkusím drefit. Aha, aha. Zastav se, kamaráde. Aha. Maj. Uteč. Tak to bylo teda jak z akčního filmu, ale teď. To jo, ale já mám jeden život. Až mu všechny, já ho mám z druhé strany. Já. Všechno zavřít, hele, a bude. Tak, teď najít tu ženskou, ze které jsem si vzal tu. Bo, někde tady. Se asi klidně ne, ale... Já nechci ten saber. Je to ten pěkný meč přece. Ne, já ho mám, nechci ho. Já se tady zabíš? Ne. Podle mě tady tím směrem z 90 byly nějaký vrací nož nebo kůž. No, což to byli, že jsi vrací nož nebo kůž. Nevím, co tady chcípalo, že jo, prostě. Jo, jo, pojď, pojď, pojď. Když tu zrovna stojím. Jo, jo, jo. Jo, jo. Už jsou tady svý muchy. Dobrá, tady je past. Jsem to jako poměrně dost na ráně teda, upřímně. Tak pojď ti nám, jo. Macha, tady jsou pasti dvě, jo?
jsou tam, kde jsme minule bojovali s nima. Akorát dole. A jeden ještě tady na 15. Odpálem ten cud, do srandy. Tu sám, ale jedinej. Slyším kůšál, aby nevím odkaď. No to. Hele, tam je tím směrem, tam někde je schovaný. To otevřu teď ty něco? Jo. On je říkám, někde tam bude. Jo. V tom průchodu. Já budu krejt a jdem pryč. Já tu jsem se... ale jo. Trochu přes něho, ale... nebude čekat. Už po nás jde. Tak musíme být rychlejší. Rád já už sbírám plíce ze země. Jo, tak moje. Nikoho nevidím. Už je u nás? Nebo ne? Ne.